To nejede. Tady mají oči. No to nejede. Chce pomoct? Dáme cíko, dětka. Máš to? Dejme cíko, dětka. Moment, Dejme cíko dokola, okolo kola, lala. ty máš boba. Bob Tě, má. a boba? No poprvé, víš co, Bob, ne? Kdo kurva si? Já vám světím, ty. Mám tě. Co je to za kytky? Já tam musím. Kytky? No to je řepka. Je pohoda. Ty jsi řepka. Máš řepku na hlavě, ty. Ale ty jsi řepka. Moment. Kdo jsi, zjeve? Já už to vydám. Sáčky, kusojky. A. Kterou si mám vzít? Hele a ten. Jak se jmenuje? Jarda má boba. Jarda, ty máš. On ti to zapálí. Vypni to. Vypni to, ty